Existuje jeden seriál Stranger Things, který mají rádi hlavně si mladí lidé, který má vlastně docela takovou zajímavou zápletku. Že? Tam taková skupina právě dospívajících mladých lidí, kteří hrají takovou deskovou hru a tak se zaberou do toho příběhu, že najednou se ty jednotlivé události z té hry začnou odehrávat v jejich životě, v jejich reálném životě. A o tom právě potom ten seriál, jak to dál řeší. Přijde mi, že to je vlastně přesný, docela přesný obraz křesťanství. My nejsme nějací vzpomínači dávného příběhu. My nepřicházíme v neděli do kostela proto, abychom si četli příběhy, které se staly před 2000 lety, abychom se poučili, jak to tady s Ježíšem bylo, a pak se zase rozešli do našeho reálného života. Ale právě v tom dnešním úryvku 14. kapitoly Jana, tím, že Ježíš slibuje učedníkům ducha, který jim bude vstupovat do života a bude způsobovat to, že on bude vždycky s nimi a že Ježíš bude vždycky s nimi, tak se vlastně stane to, že najednou ten příběh, který slyšíme, na který jsme zvyklí, příběh Evangelia, se vtahuje do našeho života a my díky Duchu Svatému pomalu začínáme rozpoznávat, že se to děje i v tom našem úplně obyčejném životě, který žijeme. Křesťanství je pro mě náboženství, které mě vede k tomu, abych začal svůj život prožívat v Duchu Svatém, v síle Ducha Svatého. A to neznamená to, že máme nějaké halucinace nebo nějaké slyšiny, ale to znamená to, že v tom všem úplně obyčejném a lidském a prostém najednou začnu rozpoznávat ještě další boží sílu. Že v tom mém snažení, mém stárnutí, mé nemoci je ještě nějak přítomný Ježíš. Platí to i obráceně. Najednou ty postavy z evangelií, ti učedníci a Máří Magdalena a Tomáš a Pavel, tak to nejsou nějaké vyřezané, pozlacené postavy. A kdyby sem teď vešli do našeho společenství, takže bychom je na první pohled poznali, a najednou poznáváme ty příběhy, že byly asi velmi obyčejné, že byly velmi podobné tomu, co prožíváme my. A právě v tom, v té obyčejnosti ti lidé to začali se s Ježíšem setkávat. Najednou začali dělat věci, které byly víc než lidské, protože byly plné právě Ducha Svatého. My jsme teď v období a vstupujeme do takového intenzivnějšího období prosby o Ducha Svatého. Zdá se mi, že to je přesně toto. Že najednou rozpoznávám, že Ježíšův příběh je ve mně. Ježíš to tam říká, Duch Svatý je u vás a ve vás. Najednou zjišťuji, že evangelium se odehrává ne v mé mimořádnosti, ale v mém prostotě mého života. Dobře, ale musí to být nějak vidět. Pokud tedy do mého života nějak vstupuje Duch Svatý, tak musí to být nějak viditelné. Na to narážíme v druhém čtení, které bylo z listu svatého apoštola Petra. Petr to píše 30-40 let po Ježíšově smrti, dejme tomu. To znamená, že už tady máme zažité křesťanství, ať to zjednodušíme třeba tolik, jako my teď máme od sametové revoluce. A Petr už se může podívat zpátky, může se podívat na tu první komunitu, na církev a může se zeptat tak, a čím se tady odlišujeme od židovství, od římského světa? Co je tady pro nás charakteristické jako pro křesťany? A ta jeho odpověď by nás možná zarazila, nevím, jestli my bychom se tak charakterizovali, když by nám někdo řekl, seš křesťan, co to znamená? Pro Petra je to, že jsou to lidé naděje. Buďte pořád připraveni obhájit se po důvodech vaší naděje. To znamená,
Když k nám někdo přichází, nebo k ním tady někdo přicházel do blízkosti, když někdo viděl křesťany z dálky, tak to, co je nějak zaujalo, byla naděje. Co to znamená? Máme to být tedy lidé, kteří vždycky přijdou k někomu nemocnému, poklepou mu po ramenou a řeknou, neboj se, to bude dobré. Nebo když nám někdo zemře, tak my přijdeme a řekneme, to přebolí. Tohle je naděje, kterou má Pavel Petr na mysli. Tak to asi ne. Také se mi zdá, že to není naděje takových těch politických vůdců, kteří přichází ke kleslé společnosti, ke společnosti, která živoří a říká, nebojte se, já vás z toho vytáhnu a vyvedu. A vzbudí právě naději v těch lidech. Asi to také nemá Petr na mysli. Tady, když to navážeme na věci, které jsme si říkali minulou neděli, zdá se mi, že křesťanská naděje spočívá v tom, že jsme lidé, kteří jsou na cestě. Kteří ví, že ty věci jdou dál a má to být z nás cítit. My jsme se nezastavili. A já vím, že ano, někdy je to tady opravdu krásné a jsme schopni stavět krásné stavby a prožívat krásné věci. Někdy je to těžké, hrozné, bolestné. A v tom dobrém i v tom těžkém křesťan je člověk, který vidí nějak horizont. My víme, že jdeme ještě trošku výš. A ta naděje nespočívá v tom, že mám tak silné svaly, že tam dojdu, nebo že jsme jako církev tak dokonalí, že to dokážeme, ne. Ta naděje spočívá v tom, že Ježíš nás k tomu tahne, že On je cílem naší země, že On je tou cestou a On už přichází, aby nám tu naději dával. Vím, měl bych být konkrétní, snažil jsem se to nějak konkrétně domýšlet a sám jsem sebe se ptal, co mi tu naději, nebo kde to, jak to tedy nějak konkrétně mám. Těžko se mi o tom mluví, ale rozhodně vím, že potkávám ve svém životě, nebo jsem potkával ve svém životě lidi, kteří, když jsem se s nimi setkal, tak mě to nějak povzbudilo. A ne proto, že mi dali nějaké peníze, nebo mi dali nějakou radu, nebo prostě jenom to setkání s nimi, když jsem potom odcházel, tak jsem nějak v jejich životě a v jejich očích prostě viděl naději, která nějak byla nakažlivá. A která i na mě do toho mého konkrétního života přenášela prostě novou energii. Paradoxně bylo to často, když byli těsně krátce před smrtí, když byli úplně zbaveni své síly. A přesto to byli lidmi naději. Asi tohle by nás mělo nějak charakterizovat, být těmi, kteří otvírají svoji životní cestu před Bohem, se vším, co tam je, a snažíme se vidět, nezastavovat se a vidět, že jsme taženi cestou Ježíše k tomu cíli, na který zdaleka převyšuje naše lidské přemýšlení. Být lidmi naděje, jak moc to naše společnost potřebuje. Ne klamavé naděje, ne laciné naděje, ale naděje, která vyrůstá z přítomnosti Ježíše. Poslední moment, který chci zmínit, už jenom ho naznačím. Petr je v tom velmi konkrétní. On říká, prosím, dávejte tedy svědectví o své naději, ale buďte přitom jemní a skromní. Tato dvě slova musíme vzít do naší křesťanské skutečnosti nebo církevní farní skutečnosti. V podstatě v jakémkoliv výzkumu, který se dělá o křesťanství, o církvi v naší zemi, když něco lidem na církvi vadí, tak je to její triumfalismus, mocenskost, arogance. I Petr jak kdyby to tušil a říkal, prosím, tím se opravdu nedá hlásat evangelium. Musíte to dělat jemně a skromně. Pro nás to není nějaký marketingový tah. Pro nás je to to, že takový byl přece náš Pán. Jestli o někom platí, že byl skromný a jemný, tak je to Ježíš. Pokud přistupujeme k našim sousedům, nebo se na ně díváme, nebo k obci, kde žijeme, nebo ke světu, jako ti, kteří mají pravdu a teď ji budou mocensky dávat druhým, kteří budou ovládat, manipulovat. Samozřejmě, že to nemůže fungovat.
Zdá se mi, že kdekoliv je církev triumfalistická a mocenská, tak hyne. Kdekoliv dokážeme být, aby naše svědectví bylo tiché a skromné, a myslím, že máme každý tu zkušenost, tak najednou opravdu záře Ježíšova zmrtvých stání věci proměňuje. Petr to neříká jen tak pro nic za nic, možná už tehdy s tím měli těžkosti. Ať nás to povzbudí. My opravdu nemusíme dávat své peníze, svoji energii do toho, abychom byli okázalí, mocní. My můžeme být, můžeme si to dovolit, být církví jemnou a skromnou. Ať i tato mše svatá nás k tomu přiblíží, ať nás k tomu promění.